Tak vracíme se k zápasení a nastoupí Lubomír Pindus s Hutým Praha proti Davidu Merendovi, zápasícímu za Lumberjack Gym. No, Lubomír Pindus nejstarším účastníkem tohohle turnaje. Je to teda taky jeden z kluků, kteří se na soustředění pozvraceli a měli horší tu fyzickou kondici, ale co vím, tak že Píďa hodně trénuje a myslím si, že jako není žádný ořezávátko, určitě zkušený, má za sebou už nějaký zápasy, takže nebude to mít určitě Merenda jednoduchý. David Merenda teď nastupuje za Lumberjack Gym a je potřeba říct, že je to hlavně boxer, který má zkušenosti s tímhle sportem a Muay Thai teď jde zkusit, takže očekáváme spíš, že bude právě to tahat přes ten vršek, nebude tolik kopat. Já teda taky myslím, že Merenda bude víc boxovat a Pindus bude ten, co bude se snažit jet takový to Muay Thai. Uvidíme, kdo si prosadí ten svůj styl. A je to takové zajímavé, že právě i z té reality show to právě působilo, že třeba Lubo Pindus nemá tu fyzičku a tak, a on to říkal. Jenom počkej, jako v zápase je to o ničem jiným, prostě je to tak, že může to tam prostě naštípat, že jo, může být tvrdší a to, že třeba na začátku toho kempu neměl takový fond a možná o to víc ho toho nahecovalo. Přesně tak, to dotáhnout. Třeba jo. To dohnal a bude ta fyzička úplně na jiné úrovni, než byla předtím. V těch rozhovorech se často tady zmiňuje právě to, že se povedlo vůbec tenhle ten turnaj uspořádat, což je velká paráda v téhleté situaci, kterou máme. Teď bude nastupovat Lubomír Pindus s Hutým Praha do červeného rohu. Já se musím přiznat, protože samozřejmě hodně komentuju a věnuju se té MMA scéně, tak samozřejmě fanoušci MMA často nadávají na to, když jsou zápasy na zemi, nebo že to je nuda, nebo že jsou ty kola takové hodně, že si borci drží vzdálenost a třeba minutu a půl se nic nestane. A fascinuje mě, že právě thajský box, který je prostě non-stop akce prakticky, máš 3x3 minuty, šlape se do toho, že by tam někdo hrál moc velkou taktiku, že by ustupoval. Většinou proti sobě stojíš, vymštípeš si to navzájem, střídáš se prostě a jeden dřív odpadne. Tak se divím, že to nemá mnohem větší atraktivitu. A právě třeba snad i UPC tady tímto formátem i s tou reality show a i s tím představením té tvrdé dřiny, která zatím je, přiláká víc diváků, protože si myslím, že thajský box si to zaslouží. Já si taky myslím, že to thajský box zaslouží a doufám, že to takhle bude, jo? Že lidi začnou víc sledovat i Muay Thai a thajský box a postojový sporty, protože jsou, nechci říct, že zajímavější, ale jsou velice zajímavý, jako atraktivní. Prostě je tam furt boj, borci stojí naproti sobě, štípou se a je to zase úplně něco jiného. Lubo Pindus a David Merenda, to je náš pátý zápas. Na tenhle zápas jsem teda velice zvědavý, hlavně jak si Píďa nachystal, připravil od soustředění. Dámy a pánové, čeká nás pátý zápas, a to zápas, který je už od prvního dílu naší reality show UPC Fight Cesta bojovníka tím nejvyhrocenějším celého turnaje. Pojďme si představit Modrý roh. 22 zápasů, 17 výher, z toho 5 KO, pouze 5 porážek za Lumberjack Gym Bílovec a za Ženklavu David Merenda! Roh červený a soupeřem Davida je zápasník, který má 4 zápasy. Pouze 1 výhru a 3 porážky. Za Hutým Praha a za Prahu Lubomír Píďa Pindus. Ringovým rozhodčím je Jan Korčák.
A znovu můžeme zahájit tenhle zápas Fajkru. Teď jsem si vzpomněl na jednu zajímavost, jestli se nepletu, tak právě David Merenda měl tu možnost losu a vybral si Měl Pindu. Možnost losu a vybral si vlastně Pinduse. Merenda byl u mě v týmu a Pindus byl vlastně jeden z mých typů, který on by si mohl jakoby vybrat jako los. Jo, tam zahrála velkou roli ta vlastně ta fyzička, jako, že Pindus v tu chvíli nebyl fyzicky tak dobře připravený, jo, na tom kempu. Ale jak už jsme to několikrát zmínili, já si myslím, že určitě bych aby neusnul na Vavřínek, že tak, si myslel, to bude lehký zápas Merenda, protože tak to rozhodně nebude. Určitě bych Pinduse nepodceňoval jako vůbec. Je to thai boxer a má zkušenosti. Pátý zápas, pojďme na to. To bude i zajímavé právě trošku to střetnutí těch stylů. Pěkné louky. Jenom to zaštípalo. A další. Tak to je teda pod Pinduse teda pěkný tvrdý začátek. No, to je právě jedna z těch věcí. To je mít už natrénované i ty nohy, když budeš celý život trénovat box a poprvé ti někdo pořádně rozkope nohu, tak máš problém. Je to potřeba ty stehna na to trošku připravit a párkrát se to musí zahojit, aby člověk trošku získal tu odolnost. Každopádně, jestli takhle bude Pindus pokračovat masírovat mu ty nohy, tak to bude velice nepříjemný. Zase tam padl ten louky. Tvrdý louky od Pinduse. Merenda zatím svůj styl ještě neprosadil. Teďka. Pěkný zvedáček. Trošku jsem to zakřikl. Velký tlak. Teď jsem to zakřikl, Pindus svázal do klínče. A byla tam i velká agresivita. Myslím si, že mu to vrací za ty low kicky, že už začíná jakože... A další trefil dobře. Píďa by měl pracovat na ty noze víc. Měl by zkoušet ty low kicky. Mohl bych v tom pokračovat. Zatím to fungovalo a právě dokud si držel ten distanci tím low kickem, tak se Merenda neprosadil. A jakmile trošku zpomalil s těmi kopy, tak... Tak Merenda se začal prosazovat. Přesně, přišel hned do ofenzívy a má přesné tvrdé ty ruce. Trošku mi přijde, že právě i Lubo Pindus drží ty ruce dole, tady. Loket od Pinduse. Hezky to zkusil. Čím víc tam právě Pindus bude dávat loktů, klinčů, kolem, tak to je něco, co samozřejmě David už se na to připravoval, ale netrénuje to tak dlouho. Je prostě zvyklý na ten box, takže to je... Píže, aby si měl prosadit ten svůj styl. Měl by je ten svůj Muay Thai, tak jak to začal hnedka na začátku. A nedávat moc velký prostor na boxing Merendovi. No, dobrý první kolo. Myslíš, že... To, jak to otočil potom David, že to stačilo na vítězství v tom kole po těch loukicích? Já to vidím otevřený. Vidím to v tuhle chvíli otevřený. Líbil se mi strašně začátek od Pinduse, ale potom přestal pracovat na těch loukikách a na tom svým stylu tvrdým a už to zase začal přebírat Merenda. No, jak vlastně často třeba v thajském boxu rozhodčí dávají remízová kola, protože z mojeho pohledu třeba MMA na to trošku trpí, že nedávají se, že máš takhle vyrovnané kolo a jednomu to prostě dáš 10-9, když je to rozdíl o chloupek. A mně by přišlo lepší dávat víc třeba ty remízová kola. No,
tak dávají se remizový kola, ale... Tak je málo. Je pravda, že málo, no. Jdeme do druhého kola. No i David pomalu bude muset čáhnout do fyzického fondu. Po tom prvním kole si zjistil, že to nebude zase taková brnkačka, jak si myslel. No. Teď vrátil louky k Píjovi. Sám pěkně. Oh, dobrá. A lokec otočky, netrefený. Gravit tam ukázal, že umí taky pěkně kopat. No. Pídia musí zabrat teďka trošku. Začíná to být v režii Merendy, teď nevím, co se stalo. A ruka. Ruka něco s rukou. A to je konec zápasu. Konec zápasu. Nevím teda, co tam proběhlo. Já si myslím, že při té přestřelce se tam trošku zachytla ruka právě Pindusovi a trošku si tam otočil loket. Jak se tam točil do strany, tak někde se tam chytli, no. Špatně a... Takže sice zranění, ale... Třeba tady bude vidět, co se stalo. Tady mě přijde, že má povolenou tu ruku trošku, Píďa. Tady. Jo, je to možný, no. Tak jak se tam točil s tou rukou a dával David Merenda ten hák, tak podle mě mu tam zachytil pod sebe tu ruku. Tady. Tak tou pravou. Tak to bylo opravdu no, to no, nevypadalo no. Pěkně, to bylo nepříjemný. Tak mu to opravdu otočil. Dámy a pánové, v tomto zápase se na RSC vítězem stává roh modrý David Merenda! Ale viděli jsme pěkný zápas, teď vzájemný respekt obou zápasníků. Respekt to prostě k Muay Thai patří. Škoda té ruky. V očekávaném zápase, gratuluju, vítězství. Co jsi od toho čekal, od tohle zápasu? Štípačku, krev a bolest. Bylo něco, v čem jsi myslel, že do toho bude chtít Píďa jít? Hodně kopal low kicky na začátku. Možná tím to byla jeho taktika, tě rozhodli zkrátit tě pohyb? Určitě low kicky byly tvrdé, jak píča. Bolí mě noha z toho. A čekal jsem, že bude útočit do mě. Že mi nenechá vůbec jebat se nic. Klobou dolů, Píďo. Nevím, kde jsi. Ruka v píči, já to znám. Příště si dáme ještě jednou a na to bude v pořádku. A byla tvoje taktika hodně jít rukama? Hodně si boxoval, jsi boxer. Ty kombinace ti procházely. Věděl jsem, že mám výhodu na ruky. Věděl jsem, že mám výhodu na pohyb. Ale po prvním kole jsem do prdele byl už hotový. Nemal jsem fyzičku. Takže do semifinálového turnaje se chystáš pracovat na kondici. Budeš tam mít vítěze duelu Beckett versus Černý. Koho si přeješ? Je mi to jedno, porazím oba dva. Díky moc, Davide. David Merenda!